Na tento okamžik jsem se těšil celý den. Jsem v Kersku, ve středních Čechách. Za mnou naučná stezka Bohumila Hrabala, Kersko. Vaření ovšem v ubrousku. Nejlepší je normálně s knedlíkem a sezelím. No, uděláme to na šípkové omáčce. Sezelím! Tak co, sousede? Hájence se vyhání z kůže kaňour. Pojďte, pomůžete mi. Je tma jak v pytli. Já jsem Jirka Kožušník z běžeckého blogu Prostě běž a dneska neběhám. Dneska cestuji přes celou Evropu z Bruselu do Kerska, abych se podíval do kultovní hájenky, hrabalovské hájenky, ve které se točil film Slavnosti sněženek. A počkám, až přejede auto, protože s tím světlem nevidím nic jiného než to světlo. A tak jako lehce poprchává a jsem docela zvědavý. Kančí s šípkovou omáčkou anebo kančí s knedlíkem ze zelím. Ten film stojí za to, je na internetu. Já možná tady nechám odkaz, můžete se na něj podívat celý. Je to takový prostě pohodový film o běžném soužití lidí na malém místě. Příběh toho filmu je velmi prostý. Je to o sporu dvou mysliveckých spolků, kdy pánové myslivci se chovají jako malí kluci. Dokonce i jejich manželky, které když jsou spolu na poli, tak se okopávají motičkami. Ale pánové myslivci, to je vám málo, že se vaše vesnice poperou, kdykoliv se potkáte. Ženské na poli, když kopou na hranicích katastru, že se posekají motičkami. Jak malí kluci. No a jsme tady. Já se obávám, že z toho to video nebude úplně moc kvalitní. Tady je ta pivnice Hájenka. A opravdu to tady vypadá jak v tom filmu. Takže jdeme se podívat dovnitř. Ostřížínské pivo tady mají. Pošta, Hájenka. A postřižinské pivo. Tam byla volební místnost. Vedle. Nemluvují dva, dívej se, jak pak vypadáš. Tak jsem strašně moc rád, že jsem do Hájenky v Kersku dorazil. Nakonec kančí se svíčkou bylo podstatně lepší než to klasické s knedlíkem a se zelím. Takže zítra budu muset jít běhat, abych to vyběhal. A ty taky, běž běhat. Prostě běž. To zas bude v Pálejích na Blito.